až na ocásek, až na ocásek. Tak, a druhou rukou. Barti, co to ten pejsek dělá? Koukni, Barti! Ty na něj takhle hajáš, jo? Vy spolu odpočíváte? Můžeš si na něj dát i hlavu, takhle si na něj polož. Martiku, takhle si dej hlavu. Tak, to je ono. Sundej si čepici. Tak.